Pokud bychom chtěli vytvořit seznam těch nejzáhadnějších budov z kouzelnického světa, pak by na něm určitě nechyběla ani Gringotova banka. Co ale tato budova z Příčné ulice skrývá? Jakou moc mají nad kouzelnickou měnou skřeti? A kam až sahá historie banky? Gringotova kouzelnická banka byla založena v roce 1474 skřetem Gringotem, který si za tento čin vysloužil svou vlastní kartičku s čokoládovou žabkou. Založení banky právě v této době není náhodou, protože 14. století sebou přineslo ekonomickou bublinu, která praskla v roce 1370. Rukou skřetů se ale banka neudržela dlouho, protože během 16. století se dostala pod správu ministerstva kouzel. Dlouhá staletí tak banku ovládali kouzelníci, což se skřetům pravděpodobně moc nezamlouvalo a jejich přání se přece jen vyplnilo v roce 1865, kdy se banka dostala zpět do jejich rukou. Po celou dobu existence banky ale platilo a platí, že nemá téměř žádnou konkurenci, což bylo mimo jiné i důvodem, proč ministerstvo začalo skřety regulovat a zakázalo jim používat hůlky. 29. listopadu 1926 byly Gringotovi zabezpečeny řadou ochranných kouzel, ale o této události víc podrobností nemáme. Během nadvlády Lorda Voldemorta se Gringotovi dočasně znovu vrátili pod ministerstvo kouzel a o bezpečnost banky se starala i řada kouzelníků, které dosadili smrtijedi. V roce 1998 se ale s porážkou pána zla vše vrátilo do podoby před válkou. O pár měsíců později se ale banka začala měnit znovu. Tentokrát ze spletitých podzemních chodeb zmizeli draci a bezpečnostní trolové, které nahradili sfingy. Tato změna u několika kouzelníků vyvolala nepříjemné ohlasy, protože skřeti se nenamáhali oznámit i svým zákazníkům a například Mallory Twiddle si stěžoval v denním Věžci. Do ní napsal, že ho změna překvapila a nebyl schopen zodpovědět složité otázky sfingy, takže se nedostal do svého trezoru. K dopisu, který poslal redakci, také připojil přání, aby se banka vrátila k předchozím bezpečnostním opatřením. To se mu alespoň částečně vyplnilo v roce 1999, kdy banka začala hledat zaměstnance, který by krmil draky, což nám naznačuje, že alespoň tato stvoření se do chodeb v pozemí Příčné ulice vrátila. Zatraceně. Ukrajinský Štítobřeh. Prosím. Sídlo. Historie banky je stejně rozsáhlá jako historie samotné budovy, která už léta slouží k uchovávání peněz většiny kouzelníků z Británie. Gringotova banka se nachází v Příčné ulici poblíž Obrtlé ulice. Vzhled samotné budovy vám představovat asi moc nemusím, stejně jako Hagridovo tvrzení, že se jedná o jedno z nejzabezpečenějších míst na schování čehokoliv hned po Bradavicích. U Gringotovy v kouzelnický bance nikde by nebyly bezpečnější, leda snad v Bradavicích. Mezi trezory se ale i přes veškerá zabezpečení podařilo pár kouzelníkům během staletí dostat, na což se zaměříme později ve videu. Nyní se už ale dostáváme po pár schodech do vstupní síně banky, kterou chrání bronzové dveře. Poměrně malé vstupní hale pak na návštěvníky čekal vzkaz od skřetů, který je varoval, pokud by chtěli něco ukrást. Vstup cizinčeleč pamatuj, poklad tenž nikdy nebyl tvůj, hledáš-li v našich sklepeních, životem odpikáš svůj hřích. Koho by zlákal cizí skvost, zaplatí za svou hrabivost. Zloději, vysty pevné zdi, najdeš tam víc než poklady. Po tomto varování ale už následovala dlouhá hala, ve které sedělo na 100 skřetů. Pokud se jim kouzelník prokázal, tak se mohl vydat až dolů k trezorům. A má pan Harry Potter svůj klíč? Chviličku, někde ho budu mít. Čím více kouzelník blížil k trezorům, tím víc mizela okázalost, které byla Gringotova banka zvenku plná. Místo mramoru na návštěvníky čekal jen kámen, svíce na zdech a kilometry chodeb, po kterých se návštěvníci pohybovali vozíky, které jezdily závratnou rychlostí. Díky tomu se návštěvníci rychleji dostali především do spodních částí banky, ale také si nestihli zapamatovat cestu, kterou se dolů dostali. Čím níž také kouzelník v bance trezor vlastnil, tím víc byl zpravidla zabezpečený. Trezory v horních patrech potřebovaly k odemknutí pouhý klíč, ale ty nejníže položené vyžadovaly, aby se dveří dotkl zaměstnanec banky. Jak přesně fungují pravidla, která určují, kdo smí k jakému trezoru a kdo ne, ale nevíme. Někdy totiž vyžadovali skřetové klíč nebo identifikaci kouzelníka a jindy například pustili Molly Weasleyovou nebo byla Weasleyho, aby vyzvednuli za Harryho peníze z jeho trezoru. Madame Lestrangeová, půjčila byste nám svou hůlku? A proč bych to měla dělat? Sirius zase dokázal jako odsouzený objednat na Harryho jméno kulový blesk, ale zlato bylo vyzvednuto z jeho trezoru. To, kdo mohl vyzvedávat poklad z jakých trezorů, je tak stejnou záhadou jako osud trezorů zločinců. Sirius totiž dokázal použít svůj trezor a stejně tak se nic nestalo trezoru Lestrangeových, i když celá rodina byla odsouzena na doživotí do Azkabanu. Je tak pravděpodobné, že na Gringotovi se nevztahuje kouzelnický zákon a zachovávají majetek všech bez ohledu na to, jestli je ministerstvo odsoudilo nebo ne. To by i vysvětlovalo, proč se Voldemort nebál schovat jeden ze svých vitálů právě do trezoru v bance.
Než se podíváme na všechny způsoby zabezpečení a nebo i možnost práce u Gringotových, tak se zaměříme na ty nejznámější trezory a to, co se v nich skrývá. Pokud se vám video zatím líbí, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat, aby vám už žádné další neuniklo. Trezor číslo 1 obsahoval svrčky, trezor číslo 2 srpce a trezor číslo 3 galeony. Kromě těchto mincí také trezory skrývaly rubíny, smaragdy, safíry, diamanty a další drahé kameny. Trezor číslo 619 majitele Edwina Avaruse byl poměrně málo zabezpečení a skřeti k němu několikrát vzali i kouzelníka, který se neprokázal klíčem. Simeon Voderův proto musel vycvičit Griffa, aby jeho obsah hlídal. Trezor číslo 687 patřil rodině Potterových a nacházel se poměrně hluboko v bance. Stále ale byl k přístupu ke kupám galeonů potřeba jen klíč. O něco zabezpečenější pak byl trezor číslo 711, který patřil Siriusi Blackovi. Jednalo se o jeden ze zabezpečenějších trezorů a po Siriusově smrti na jeho přání zdědil veškerý obsah Harry Potter. Skřeti tak všechno zlato a cennosti přemístili do trezoru 687, ale samotný Siriusův trezor Harry nezdědil. Jestli podobný systém fungoval i v ostatních případech, nevíme. Trezor 712 nesloužil klasickým účelům, ale jednalo se o odpočinkový prostor pro skřety. Trezor 713 už ale zase sloužil svému původnímu účelu a jeho vyšší zabezpečení po jeden čas hlídalo kámen mudrců a tak můžeme předpokládat, že celý trezor patřil rodině Flamelů. Trezor 998 byl zabezpečen zase jen klíčem a jeho majitelem byl Quirinus Quirrell. Jedním z nejzabezpečenějších trezorů pak byl ten, který patřil Lestrangeovým. Čistokrevný kouzelnický rod schovával v bance kromě řady zlata i další poklady a jedním z nich byl na určitou dobu i pohárek Helgi z Mrzimoru, který v sobě skrýval část duše pána zla. Obsah byl tak střežen drakem a k otevření trezoru bylo zapotřebí skřeta z banky. Poblíž tohoto trezoru se nacházel také trezor rodiny Pickeringů, který byl ale zničen při vniknutí tria do banky. Ten samý den se ke Gringotovým vypravil také Travers, který měl však méně zabezpečený trezor odemykatelný klíčem. Na závěr si zmíníme ještě trezor Weasleyových, který se nacházel někde nad tím Harryho a měl méně bezpečnostních opatření a také se v něm nacházelo daleko méně bohatství. V létě roku 1992 v něm měli Weasleyovi totiž jen kupičku srpců a jediný galeon. Zabezpečení. Kromě opatření, o kterých jsem už mluvil, byla banka pravděpodobně chráněna i kouzly proti odmístění. Další obranou byla zlodějova zhouba, což byl vodopád, který smíval z pasažérů na vozíku všechna kouzla a ukázal tak, kdo se do banky opravdu snaží dostat. Pokud vodou projel někdo, kdo skrýval tajemství, tak kromě porušení účinku kouzel byli všichni z vozíku vyhozeni a čekali pád jeskyní. Všechna zabezpečení pak byla ještě znásobena během druhé kouzelnické války, kdy běžným kouzelníkům mohlo trvat až 5 hodin, aby se dostali ke svému zlatu. Všichni byli kontrolováni sondami solidnosti, kterou podle slov byla Weasleyho zaměstnanci banky strčili jednomu kouzelníkovi až do. No, v každém případě si tím byl jako zaměstnanec nemusel projít a tak dokázal Harrymu jeho peníze vyzvednout mnohem rychleji. Téměř ideální místo na odložení cenností byla Gringotova banka také kvůli tomu, že skřeti jsou chamtiví a poklady, které střeží, nevydají jen tak. Ani toto všechno ale nezabránilo pár vetřelcům, kteří se do banky úspěšně dostali. V roce 1991 úspěšně překonal veškerou obranu Quirinus Quirrell. Ten se před vloupáním posilnil u děravého kotle a poté se vydal vykrást trezor 713, do kterého se neznámo jak dostal. Kámen mudrců se mu ale získat nepodařilo, protože těsně před ním trezor navštívil Hagrid s Harrym na pokyn Albuse Brumbála, který tušil, že se ke krádeži schyluje. I když si tedy nakonec zloděj nic neodnesl, tak se tato novinka dostala na titulní stránku denního věžce, protože bylo neslýchané, aby se někdo pokusil Gringotovi téměř úspěšně vykrást. Quirinus nebyl nikdy chycen a až později vyšlo najevo, že mu radil samotný Lord Voldemort. K jeho úspěšnému proniknutí také přispěl fakt, že prázdný trezor nebylo potřeba chránit a tak už jeho ochrana nebyla taková, jako pár hodin před pokusem o krádež kamene mudrců. To je zvláštní. Zrovna u toho trezoru jsme byli s Hagridem. Za mnohem méně nenápadným a více úspěšným vloupáním pak stálo trio Harry Potter, Ron Weasley a Hermiona Grangerová, kterým pomáhal také bývalý zaměstnanec banky Griphook. Cílem byl tentokrát jeden z nejzabezpečenějších trezorů, který patřil rodině Lestrangeových. Za pomoci několika zaklínadel, která Harry seslal, když byl pod neviditelným pláštěm a díky znalostem Griphooka se nakonec trio dostalo až k trezoru, kde jejich jedinou překážkou k získání vitálu byly kletby Gemino a Flagrante. I přes neustále rozmnožující se a na dotek rozžavené předměty se nakonec podařilo mladým kouzelníkům dostat se na drakovi ven z banky a Harry, Ron a Hermiona se tak stali jedinými známými kouzelníky, kterým se podařilo Gringotovi úspěšně vykrást. Držte se! Práce u Gringotových. Pokud jsem vás popisem všech nástrah této banky neodradil od toho, abyste se v ní zkusili nechat zaměstnat, tak mám dobrou zprávu. V bance totiž samozřejmě pracují i kouzelníci.
Jedná se především o odeklínače, kterým byl i Bill Weasley, který pracoval například v Egyptě, kde hledal poklady v pyramidách. Byla ale možnost pracovat i v kanceláři, kam se byl přesunul, aby byl blíž domovu. Podobné zaměstnání si vybral i Fleur Delacourová po turnaji tří kouzelníků, a to prý, aby si zlepšila svou angličtinu. V době nadvlády Lorda Voldemorta bylo také v bance poměrně velké množství kouzelnické stráže, ale tu samotní skřetové odmítali, protože nechtěli, aby se jim kdokoliv jiný míchal do chodu banky. Mezi skřetí zaměstnance pak můžeme uvést Gribhuka, Bogroda nebo Ragnoka. Jsou mazaný, to se musí uznat, ale nejsou to právě přátelský potvory. Díky, že jste video dokoukali až sem. Jestli nechcete přijít o další, klikněte na tlačítko odebírat, a pokud se chcete dozvědět víc o tom, proč Weasley měli ve svém trezoru jen pár mincí a byli chudí, klikněte na video, které se vám právě objevilo na obrazovce.